Nacházíme se v německé divočině a točíme lov tygra. Tygr je zde. Je to obrovská šelma a tady náš lovec Daniel, takzvaný Dani tady v Německu, rozumíte? Wagenpicho. Wagenpicho, ano, to je takový slangový pozdrav nás, jako vyvolených, rozumíte? Pozor. Počkej. To musím vidět, to musíme všichni vidět. Tak, posadím se z tvého úhlu pohledu, tak. Dej znamenité svini a pal. Trefa! That is good. Pokračujeme. Náboj číslo 2. Tygr utíká. Pertroní do té svině. Ať máme co na jídlo. Jo. Je pro koří. Sakra. Pozor. Tygr se vzdaluje do své chýše. Není problém. Co tak kecám do chýše. Já ještě nejsem jako ožralý, ale tak nějak do svého brlohu, to jsem chtěl říct. Tak. Dá jíst? Já. Lovec je velice trpělivý, musí být, jinak by mu lev utek. Zamíří a musí připravit podmínky pro ideální zásah, protože jinak by to bylo bezúčelné. A pálí. Zásah. Křižník potopen. Ale lev má tuhý kořínek a My nemáme náboj. my nemáme náboj. Kurva. Lev utíká. I pleve. Lev utej někde tady. Pojďme. Les is piči. Lev is piči. Máme i krytí. This is Máme krytí. vojenské auto. Krytí. A maskování. To musí být. Ne, prosím, ne. Já jsem pouhý kameraman. Jdeme zabít rybu? Rybu? Ne. Rybu ne, to je můj braťa. Tak se střílí na Škodovku. Ne, tak to ať tě ani nenapadne. Ne, Škodovku ne. Ne? Ser na to. Kde je lev? Lev je spíč, ale tam je čokl. Jdeme. Za oknem, počkej. Kurva. Tu je čokl. Tady čo, večerní film? Aha. Biogen. Cíle se mění, naše tempo je vražedné. Tyhle, ten tím oknem proskočí. Kurva. Doufej, že nikdo není doma. Počkej, pojď kolmo. Repete. On utek, on se ti normálně bojí. Vidíte? Jo. Teroristi z Česka. Ruský furt, naše je Německo, naše. Ti to říkám, naše je Německo. Tady fertig, všechno. OK? Toto byly autentické záběry. Kameraman Marek Vojáček, lovec Daniel Gajda. Tak.